Pardubický technopark stojí na pokraji krachu. Z plánované výkladní skříně moderních technologií se stal stroj na dluhy a v současné době si nevydělá ani na provozní náklady. Pokud se pro něj rychle nenajde záchrana, Česko bude muset vracet mnoha set milionovou dotaci Evropské unie. Pardubický technopark byl otevřen na konci roku 2008, stál přes 440 milionů korun. Kromě několika investorů na něj přispěla 300 miliony korun Evropská unie. Vypůjčené peníze měly být splaceny z nájmů. Místo toho má dnes technopark dluhy ve výši 150 milionů korun u stavební společnosti Geosan. Ten technopark management podcenil kofinancování, které řešil formou úvěru, to je spolufinancování evropských peněz. Není nijak právně odpovědný za ty závazky, které tam jsou. A myslím, že to muselo takhle dopadnout, protože já jsem se taky jednu dobu pracoval na projektech, které jsou spolufinancovány z Evropské unie. No a tak, když jsem se dozvěděl, že bude vlastně budován technologický park Pardubicích, tak jsem tomu nevěřil se začátku. Takže se někdo napakoval zase. Podnikatelé, kteří v technoparku sídlí, se obávají krachu celého projektu už od začátku roku. Je mezi nimi i Jiří Hák, který zaměstnává 50 lidí. Jeho firma sídlela už na řadě adres, vždy ale v nevyhovujících prostorách. Spokojený až teď v technoparku. Chtěl bych najít prostory ve městě, který, a to vím, protože už podnikám 20 let, jsou nevyhovující, takže bychom se rozhodně stěhovali do horšího. Pomoc zachránit technologické centrum by mohl inovační fond, ten navrhuje Pardubická radnice. Přispívat by do něj měly všechny obce s rozšířenou působností v celém Pardubickém kraji. Město Pardubice souhlasí s tím, aby zřizovatelem fondu byl Pardubický kraj, aby správcem fondu byla regionální rozvojová agentura Pardubického kraje. Dluh za stavbu technoparku nechce Geosanu zaplatit město Pardubice ani kraj. Pokud projekt skutečně zkrachuje, dotaci Unii bude vracet stát a o splacení dluhu rozhodne v insolvenčním řízení soud.